Podívej, dědo, venku padá sníh. No jo, sněhová královna už tam zase řádí. Sněhová královna? Kdo je to? Vyprávěj mi o ní, dědo, prosím. Dobrá, řeknu ti jeden příběh, ale jenom, když už si zalezeš do postýlky a zkusíš usnout. Ano, dědo, slibuju. Daleko na severu, za ledovým mořem a oslepující mlhou, tam, kde mrazivé větry vanou, tam, kde sníh nikdy neroztaje, je země krutých bouřek a smrtících vánic. To je domov sněhových vloček a všechny slouží sněhové královně. Sněhová královna žije v ledovém paláci, postaveném z nejstudenějšího ledu. Zraněna nešťastnou láskou, stala se chladná jako samotný led, co ji obklopuje. Sama se prochází rozlehlými hlami svého skvostného paláce. Jsou tam pokoje plné pokladů, ale žádný pro ně není tak důležitý, jako její kouzelné zrcadlo. Skrze toto zrcadlo vidí do svého zimního království. Dívá se na všechny, kdo neuposlechnou jejich rozkazů, a ty potom krutě trestá. Své království hlavně v zimě. Největší hrozbou jsou pro ně ti, kteří mají vřelá srdce tak, jako nebojácný Gáj a bezelstná Gerda.
skončila, nadešlo jaro, ale Kai se nevracel. Gerda si tedy obula své nové střelíce a vydala se Kai hledat. Thank you.
Záhradní paní, jež gardu uspala kouzelným hřebenem, nebyla zlá žena. Sloužila však sněhové královně, která gardu celou dobu pozorovala. Záhradní paní měla za úkol gardu na její cestě zdržet. Gerda spala dlouhých 5 let. V kouzelné zahradě bylo pořád jaro, ale venku za branami už končil podzim. Zima, kdy je síla sněhové královny největší, se nebezpečně blížila. Poté, co Gerda utekla z kouzelné zahrady, padla na les mlha a chlad. Chudinka Gerda nevěděla odkud ani kam jde. Neviděla na cestu a pomalu začínala dostávat strach, že svého Káje už nikdy nenajde. Ve chvíli, když už téměř přestala doufat, že se z nekonečné mlhy kdy dostane, zaslechla z dálky jakousi nádhernou zámeckou hudbu. Že by to byl konečně zámek sněhové královny? Si myslela, že u cíle kdy spatřila zámek. Ale na místo Káje tam byl jen cizí malý princ. Ten si zpočátku myslel, že Gerda přišla do království někomu ublížit a nebo něco ukrást. Když ale jemu i malé princezně celý svůj příběh povyprávila, zželalo si malé Gerdy a ačkoliv nevěděli, kde by Kaj mohl být, dali jí alespoň na cestu teplé oblečení a jídlo a ukázali jí, kterým směrem se vydat do země věčného ledu.
ještě nezapomněl, dědo. Ale kdepak, je to sice už dlouhých 5 let, co ho sněhová královna okouzlila a odnesla do svého království. Ale síla pravého přátelství je obrovská. Kaj sice neví přesně, co mu melodie v jeho hlavě připomíná, ale stále ji ještě slýchává. Tak proč od královny neuteče? Proč neběží zpátky domů za Gerdou? Nezapomínej, Kačenko, že mu spadl do oka střep z kouzelného zrcadla. A to ho změnilo. Je teď jiný, než býval. Vidí na všech věcech jen chyby a jediné, co mu připadá dokonalé a krásné, je led, sníh a samozřejmě sněhová královna. Svět venku se mu zdá ošklivý. Je tedy jen na Gerdě, jestli se jí podaří překonat všechny nástrahy a dojít až do ledového království. Si chtěla Gerdu nechat na hraní a proto si ji uvázala ve svém doupěti, tak, jako kdysi uvázala chudáčka sova. Gerda věděla, že
teď nesmí ve svém hledání ustat, že Kájí potřebuje. Začala proto malá loupežnice vyprávět celý svůj příběh. O tom, jak spolu s Kájem vyrůstali vedle sebe, jak si na důkaz přátelství vyměnili růžičky, i o tom, jak jednoho dne přijal sněhová královna a Káje odvedla. Gerdy příběh byl tak dojemný, že oběkčil i srdce malé loupežnice.
Tak, tak. Láska je mocnější než všechna kouzla. Dokáže rozehřát i ta nejchladnější srdce. Pamatuj si to, Kačenko, pro případ, že bys někdy potkal sněhovou královnu. A... ale ty už spíš.